Čus lidi! Vítám vás u dalšího videa, u dalšího rozbalovacího videa, akorát, že už to je rozbalený. Přišlo mě spousta věcí z Číny, ale dávejte pozor, teďka to není z Banguru, ale je to z Gearbestu. Prostě mě napsali z Gearbestu a jestli prostě bych nechtěl natočit nějaký videa, že koukala, že točím nějaký videa, zase nějaká Číňanka, že jo, říkám OK, Gearbest dělá každej, že jo, kdo má do zadečku dírečku. Prostě každý, kdo točí na YouTube, tak dělá prostě Gearbest. Ale říkám, já jsem Killeros, já mám prostě jiný požadavky. Já to prostě udělám vždycky jiný. Takže jsem vybral věci, které k něčemu jsou. A ne žádný ptákoviny, žádný Bluetooth, repráčky, blikací nebo něco takového. Hele, tohle jsem si stejně chtěl objednat už dávno. Jo, takže jsou to děrovací kleště. Takže používají se pro dělání děr, to je překvapivé. Do papíru, plastik, vinyl, oblečení. Ideální domů! A nebo do obchodu. Hádejte, co tady mám. Hej, jako řekněte mě, kdo z vás nikdy nepotřeboval udělat děru prostě do pásku? Čím jste to dělali? Prostě nůžkama, ne? Nůžkama. Nebo kudlou, nebo něčím. Kdo z vás to nepotřeboval? Přiznejte se, já jsem to potřeboval už mockrát a přemýšlel jsem furt, jak to udělat, no a k tomu jsou tyhle ty kleště, nebo aspoň doufám, že k tomu jsou. To je náhradní prostě, kdyby se to poškodilo. Ovšem vy zase určitě vyřešíte, proč by se to mělo odšroubovávat, tato aretace, ale to je tam přece potřeba. Teď to tady mám papír. No nic, jdeme si to otestovat. Jdeme si udělat funkční test na papírku nejdřív, než budu dělat děurky na pásku. Samozřejmě děurky na pásku se dělají na té správné straně, že jo? Jelikož všichni hubneme, jo, jelikož jsme všichni hubení a štíhlí, tak si uděláme dírky tady, že jo? Protože potřebujeme si ten pásek víc utáhnout. Očekával bych, že to bude fungovat lépe. Jo, tak jsem nezabral jsem dost. A tady jsem cítil to správné křupnutí. Jo. Tady to jde pěkně. Tak, jaký tam máme patvary? Takovýhle divný. Výhoda bude to, že se to tam bude... že se to tam bude zasekávat ty kousky a budete to muset vždycky vystrčit. Takhle nešťastně. No, pak tady jsou také to. No a já si myslím, že jsme připraveni na funkční zkoušku na pásek. Tak, naměříme si správnou díru, jo, to by mohlo být. Tak, je to tam. Funguje to. Co jako? Co mám řešit? Je to děura je na správné straně, jo, všimli jste si. Takže, dobrý. Si uděláme jednu na zkoušku.
nefunguje to tak pěkně, jak bych čekal, jako, jo? Že by to udělalo takovouhle krásnou džouru, jako je z výroby, no. Možná se toho moc bojím. Jo, moc jsem se bál, hele. Neskušenost. Tohle je krásná. Nebát se hodně zmáčknout, pokroutit, je to. No, takže další bazmek doma. Tak. No, takže pokud scháníte něco podobného, tak odkaz máte v popisku. A nezapomeňte stříhat rychle, děrovat. Ne jak tady, ne jak ta první. Tahle ta je vzorová, ta je krásná, že? Jo, takže odkazek dávám do popisku, je to teda z Gearbestu, není to z Banguru, ale je to vlastně stejný. Jo, je to stejný, prostě objednáte z Číny, čekáte 3 týdny a je to tam.